Takže čau, tohle je čtvrtý díl z mých návodů jak na to. A v dnešním díle vám chci ukázat, jak udělat takovýhle hezký, fešný, dvojitý železný dveře, který se dají otevřít oboje. Je to vážně jednoduchý, dokáže to každý začátečník. A určitě jste zkoušeli právě, že když dáte jako jednu páku, tak se vám otevře jen jedny dveře. A nebo jiný návody, tak já vám to ukážu, jak je to jednoduchý. Přesuneme se, já už tady mám představenou takovou malou stavbičku, kde to budu ukazovat. Jak říkám, je to fakt jednoduchý a zvládne to každý. Takže, první, co určitě uděláte, jako představte si, že tady to je velká vaše budova. Tady to jsou ty dveře a když dáte jednu páku, tak se otevřou jen jedny dveře a když musíte takhle, tak toto. A když to právě také zničíte, tak se otevřou. A je to taky, moc se mi to nelíbilo ani. Pak je ještě návod, že uděláte jedny vlastně takhle zepředu a druhý uděláte takhle. Vezmete si pressure plate, dáte to sem a ono se vám vlastně takhle otevřou, ale nelíbí se mi na to, že jednak je to takhle ven otevřený a každý dveře se otevírají na jinou stranu, což se mi vážně nelíbí. Tak jsem to zkoušel, koukal jsem se i nějaký videa, takže to není jenom z mý hlavy a tady to se mi asi zdá jako nejlepší návod. Takže první, co uděláte, tak určitě se trochu prokopete dolů, protože nechcete mít ten redstone všude nahoře. Tak dvě patra potřebujete. A jak máte dveře, tak sem kopnete, takhle. Takže je to jako jaký schody. sem dáte redstone, sem dáte kostku nějakou a sem dáte redstone torch. Takže jedny dveře už jsou otevřený. Pak lehce navedete, jenom jednoduše navedete sem a tady uděláte to samý, ale bez toho redstone torche a jak vidíte, tak je to otevřený. Tohle to už můžete jenom takhle uzavřít, protože to přece nemůže takto vyčuhovat. A pak se jednoduše takhle přesně na tu vyplou část, musíte dát na tu vyplou část. A jakož je to tady pod tím, tak sem dáme páku. A jak vidíte, jak se mi zavřeli. A jelikož budete chtít určitě páku i zvenku, protože nebudete mít otevřený dveře, víte, jak to myslím určitě, tak je to jednoduchý. Tady, jak je ta strana s tou pákou, tak si kopnete jenom takhle dolů. A tady, jak je ta zatáčka na ty druhé dveře, bez toho redstone torche, protože tam je to zaplý, tam to nesmí být, tak si to jenom také protáhnete a to je vlastně všechno. Je to vážně jednoduchý a také si to zavřete. Je na to i takový jednoduchý zámek a nemusíte nic zastavovat. Když otevřete tady odsud dveře a tady zevnitř je zavřete, tak zvenku už ta páka nefunguje. A když je zavřete zvenku, tak zase zevnitř funguje. Možná je to menší nevýhoda, když si zavřete dveře zevnitř, tak se zvenku už nedostanete dovnitř, ale to se pak může třeba někde prokopat nějaká cesta. Takže to bylo všechno pro můj čtvrtý díl a doufám, že vám to video nějak pomohlo, že se vám líbilo. Jestli se vám líbilo, tak dejte like, odběr, prostě co budete chtít, komentujte, kritizujte, řekněte, co vám, napište klidně nějaký problémy, jestli se vám něco nepovedlo, nebo jestli vám něco nefunguje, já vám s tím rád pomůžu. Ještě než vlastně napíšete koment, tak bych jsem navrhoval, že byste si to zkusili ještě jednou s videem. A když to stejně nepůjde, tak mi teda napište, můžete i soukromou zprávu. Já jsem dostupný často na YouTube, takže vám určitě odpovím. Takže mějte se hezky a uvidíme se v příštím díle. Čau.